Necháš fotky? No, jo. Tak už jsem tady zpátky s pomožkama. A... A jdeme fotit. A nevím, jak to udělám. Protože si vás musím někam položit. Peťa to asi nezvládne držet a fotit. Fosa? To nebyla fosa. Je to fosa. Kaž? To? Zvládneš to držet? Chápete to, jo? Ne, ale jinak v pohodě, je to můj nejlepší kamarád, takže... Ale teďka momentálně si dozí... Co tak je? Sváty. Ježiš, úplně z toho toho, a čiče. Z čeho si palovku? Mám je. Máš je, a mám ti to tady někam strčit, jo? Ale možná tady, možná budu mít stativ, můžu ti udělat stativ možná. Chceš, abych ti udělal stativ? Jo. Tak když budeš... Hodná, uděláme stativ. Ale už je to tak hodně zašmoubrtavný, že to... Musím, že se zamotá hlava. Tak. Ještě? Ivě, to drž to. Tak. Ne, nikdo mě miluje. To děkuju. Jde to? Jde. Libový, protože já libovou selfie teď. Taky zdravím. Kdo tam je zas? Ten. Co furt komentuje všechno. Já jsem se dneska psal, on je fakt hodnej. No, to je zlatička. To bys měla jednou vzít. No, že jo. No je, je. Je, ale počkej. Víš? No je. Libavý. Mám statýrek. Akorát nevím, jestli tam budu vidět. Řekneš? Já jsem. Tak to můžu to překlopit, jo? Ne, nech to takhle. Jo? Jo, lidi se vykroutí, jo. Ty. Mobil.
Ukrajinám. Mhm, tak teda jo. Já to zase trošku nabod. Tak, pojď ještě na telky nohu. Nekoukej na něj, koukej se dodáli. Ještě. Ještě. No, tak to tak, no. To jsme, ne, to jsme, ne. Tak, no. Ještě? Tak, ne, tak, tak, už natáhnu tu ruku, natáhni tu ruku. Libovka. Ale myslíš si to? Cení si? Tak my už máme hotovo. Pojď. Chápeš to? Já mám něco prostě na ksichtu. Bacha. Budeš? Jo. Pozor, nebo bez toho. Jo, bež to. Prostě mi přiletěla mocha na ksicht. Co pak zlato? Tada, tak jak se máte? Tě potichu. Opět mám takovou tendenci pustit ty balónky. Peti. Co? Co budem dělat? Ještě jsou jedno sedící. Sedící? Tak to drž. Si tady takhle hačme. Bacha, máš pod krtem. Dobrý? Aha.
to v mobilu. Jo, to je skvělý. Počkej. Zkus ty nohy natáhnout dolů. A tu, jo, tu levou, víc k sobě, ale dolů, polož dole, no a víc k sobě tu levou, levou, ještě dobře, a na ty špičky, skvěl. Pěkný. Tady vytřu. Kámo, svítí to na mě hrozně. Pauza? Úplně vysvětlo. A takovou nějakou. Hele, mě napadlo možná, že bys se z toho mohla stopnout a proti slunku. A aby ti slunko zařoval s těma balonkama a já tě přepálím svým bleskem. Tak počkej, dáme tady toto, jak chceš, musím, jak chceš, ještě ty sladky. Na špičku. Skvěl, vidíš? Možná ze spoda, ne? Tady to koleno víc otevří pravý. A nekoukej na mě, koukej se pryč. Koukej se pryč, úplně hlavu narovnej. Zkus tu pravou trošku ještě natáhnout trochu. A víc to koleno drží. Nebuď tak vážná, máš balonky, měla bys být happy. No, přesně, skvělý. Super. Aaaa, ty jsi mi přinesl balonky. Překříš nohy? Dej tu pravý nohu dej k levý a to koleno jakože mi je otevřený. Ne, špičku. Špičky dej k sobě. Úplně, posun ty nohy k sobě, úplně dej k sobě. Úplně, dobře, a teď to koleno pravý otevřený. Jsi stupnout k tomu slunku? Je, ale mám osazelou prdku. Zvednu to? Jo. I s tím? Já ti to položím pak. Nastavím. Tak já už to asi ukončím. Jo. Počkej, nám podrž to. Tak děkujeme, že jste koukali na naše živý vysílání. A na první fotku se můžete těšit už dneska večer. Pa, pa. Peti. Hehehe